Oheň, voda, vzduch, země. Čtyři přírodní živly, bez kterých se lidstvo neobejde. V současné době trápí národ energetická krize, kterou jsme na KTV Live předvídali již před rokem s Martinem Kavkou v živém vysílání. Kolik času Čechům ještě zbývá, než je kroky současné vlády dostanou na úplné dno? To vše sebou přináší vysoké ceny energií. Je za 5:12 nebo už je 11:05? Vláda vědomně poškozuje český národ, a to bezostyšně za bílého dne, kdy mnozí lidé ani netuší, o čem se právě jedná a co se právě schvaluje. Nastane pro Čechy opětovně období temna? KTV Live chce spojovat lidi, odborníky, politiky za společným cílem, a to proti mafiánským praktikám vlády, které v tomto počínání zdatně sekunduje Česká televize. Déle než rok a půl vás pravdivě informujeme v živých vstupech. Děláme v podstatě práci za Českou televizi, která vám lže a ještě k tomu vybírá legální výpalné v podobě koncesionářských poplatků. KTV Live za dobu svého působení natočila mnoho důkazního materiálu, který se jednoho dne bude hodit u soudu. Jsme si vědomi, že bez podpory lidí a darů bychom nebyli schopni zmapovat a získat takové množství materiálu, který najdete na facebookové stránce KTV Live. Takže i vy máte zásluhu na získaných důkazech, za což vám děkujeme. Hledáme všechny, kterým záleží na české zemi, budoucnosti našich dětí a prosperitě národa. Hledáme lidi, kteří nechtějí jen drancovat zemi a chtějí nápravu u policie a justice. Za vodu již dlouhá léta bojuje Radek Novotný z nadace Pravda o vodě. Kdo budou další odvážní? Stahují se mraky nad naší budoucností? Spojíme-li se zákonnou cestou, tak nás nic a nikdo nezastaví. Pojďme řešit tyto tři body. Za prvé energie, za druhé plyn, za třetí zbytečné výdaje státu. Dříve, než nás vypnou.